Jo, vítám vás tu u dalšího pokračování, konečně jsem přišel náhodně, jak se dostat dál. Myslím, že to šlo tudy. On mě to nechtěl ečkem jako... Co? Jo, jde to. Nechtěl mi tam vylíst. Tak se mi to trochu nezdálo. Se skočnu. Jinak máme šíp, matce jsme nechali pistoli. Tak teda nevím, tamhle něco je. A u mikrofonu má srdce Z. Chtěl bych to vyřešit, pokud by to šlo potichu. Takže máme šíp. Další fajn. Musím si dávat pozor, protože tady není pořádně vidět. A tamhle jeden. Tak pojďme jde. Značený je. Nic. To je divný. Kudy bysme měli jít? Asi zhruba. Tudy to nepůjde. Když... Zkusit to můžu. A řekl bych... No, zkusím se sem dostat, pokud mě nikdo neuvidí, ale to pochybuju. Možná sem. Nevím. Nebo jestli sem. No ne, že půjdu sem. Tak mě držte palce. Třeba je, jestli tady někdo... Hey! Do prdele! Doufám, že vás tu víc není. A už mám bouchačku, paráda. Škoda, že se to nedá uložit. Možná, že to tady půjde přelíst. Jenže to nevím, co je, tam nic není. Co to je, co tady je? Trubka, na kterou se nedostaneš? Proč? To je dosti divný. Ježišmarja, tak ho zaměř. Hezky potichoučku, pokud možná. Máme taky někdo je. Ježišmarja, co to je? Doufám, že vás tu není víc, jo. Hele. No, vás si vychutnám jinak. Co seš ty? Zač. Nech mě! Tebe si dáme ečkem. Paráda, tak dělej. Tak.
Kdo pak volá o pomoc? Co? Že zatím se mi to daří. Potřebuješ pomoc, viď? No tak jo. Tak, už tě nic bolet nebude. Doufám, že... Tak se to dalo... obejít. Není tady někdo? Ale tady nikdo není. Co je to tam? Jo, tamhle je něco, počkejte. Jo, tam jsem se chtěl dostat. Takže ty slez dolů. No slez. Ježíš Maria, to jsou věci, on nedokáže normálně teď. No a tady sleze. Takže. That's Henry's wheelchair. Co? Co to tady zase hraje? Co to je za hudbu? Hej, to mám usnout. Ono je teda sice hodně. Tak, kolikrát? No poprvý? Jo. Paráda. Hele, holčička tady. May, we've been looking everywhere for you. I'm so glad you're okay. You came for me. Of course, sweetie, I wouldn't leave you here. No, come on, let's go find your mother. Okay. Watch out. It's flooding. Oh, to se mi nelíbí. Je, tady to nejde. Kudy? I sure am. A? Then hang on tight, and I'll take you to the boat. Hop, tak skoč. No. Tak nejříš. Nějaká potopa nebo co? Jo. Takže takhle. You found me. Thank God. Mommy. Mommy, mommy. Až mě se tom zamrazilo v zádech. Jak zařvala mami, mami. Hop. No, ale les. Už mě se štveš někdy, ty. Hop. You found her. You're a miracle, you know that? When nothing else in this world works like it's supposed to, you, my friend, are a miracle. I don't know what to say. Come on, we should go. The boat's coming. Right. Tak co? Tak jdeme? Jdeš? Nebo tady budeš stát a koukat se, jak tam teče voda? Co? Říkám, že to není špatné. Radši si ještě... Ježíš, já nemůžu ani utíkat. Počkej, není tady něco? Komu mít? Co? Aha, jsem. No jo, tak se tam teda dopravím. Port Siena. Port Siena. How far is that? They said we'll be there in 2 days, so I guess it's not close. But we heard several messages mentioning it before. They have supplies there, and the air is much cleaner than here. That's what May needs. Ani bouchačku, jo, bouchačku můžu tam. Co ty jsi zač? It must be Linda. While we were waiting for you, the boat nearly got hijacked by some guys with guns. Let's go. We'd all like to leave this place as far behind as possible. Je, že bych se dostal z tohohle města. Achievement. Nebo achievement. Co pak to je? Hurry up, it's time to go. Are you coming? No, May. I'm not. But why not? I just can't. Not until I've found Julie and Mary. I left them once before. I can't do it again.
Besides, Henry's still out there, and I'll bet he needs my help. Then take this to your daughter. She might eat it. Thank you, May. I'll make sure she knows it was from you. Thank you for everything you did. Take care. You'll find them. Julie. Okay, ledoborec, nebo co to tam je? If you're still here, I'll find you. I promise. To asi ne. I'm gonna find a way to make it up to you. Došla baterka. To je, že by žena? Ne, to nebude. Asi jo. Počkej, to je jako... Jeho věci, luk. No tak to bude asi jeho žena. No a co se bude dít? No? 65%. No. Takže jsem to asi dohrál. Tak jo. Děkuji, že jste to se mnou vydrželi. Mně se hra... Jo, dohrál jsem to. Se hra moc líbila. Já teda takhle na titulky moc nejsem, ale kousek vám jich nechám. Hodně jsem se potrápil a teď se budu moct konečně věnovat prototypu. Ten mám taky rozdělaný, to víte. A jinak začíná svítat. Je zhruba ten poslední díl v finále. 4:38, tak mně přišlo i zívání. Protože tam ten předchozí jsem dělal nějak v půl jedni. Ono než se to vyrendruje, teď to znáte. Než to uploadnu, to taky něco zabere. No, takže... Co chystám? No, přemýšlel jsem, že asi udělám nějakou retro hru. Nevím teda ještě přesně co. Ale... Něco takovýhleho, protože tohle mě fakt dostalo. No. Nevím. Jinak má být retro ABho, co bylo na PlayStation. Bude i na počítači, asi příští rok, nebo možná ke konci, pokud to stihnou. A má být novej Doom 4, nebo taky retro, teď nevím přesně. Že možná, že z toho, spíš asi z toho Dooma, no ale střílečky, to není jako moc o příběhu. A nebo čekejte, jako ono se to, jednu hororovou hru slímám po ruce, tak se podívám. Ale bohužel originální CD mám zničený. Jo, The Suffering. Nebo Suffering nějak tak. Což je docela taky, anebo ještě by... Tady měl Kingmany. Pak tady mám Křižáci království nebeské. 15 dní, to je taky nějaká adventura. Takhle, ale ty Křižáci, to by měla být, myslím, strategie. Half-Life 2, to sice mám taky jakoby originál ve score verzi, jenže ta nefunguje, protože tam je chybený soubor. Pak tady mám Necrovision, Lost Company, alternativa, půl kila mletého. O, něco se najde. Co tady ještě dalšího? Twin Sector, to jsem ještě nehrál. Takže když tak se jukněte znova na tohle video. A napište, co byste si tak přáli. Já dejme tomu udělám nějaký soupisek. Matrix, to jsem tam... XXL Matrix to dělá taky.
Takže, ale já říkám, nemám všechno. Pak tady mám jedno RPG, pokud se mi ztratilo. Mount and Blood. A Blood. Což... bych měl snad mít. Jo, taky Penumbru, všechny tři díly. Což jsem teda ještě nehrál, no uvidím, něco vymyslím. Ale když tak si můžete vybrat z těchto pár her zatím. Ono mezi tím něco vyjde. Takže je z čeho vybírat zatím. To je asi tak všechno a já se s váma loučím a u dalších gameplayů, let's playů. Takže nazdar, ahoj, Maser.cz končím.